Je sedm minut po deváté hodině. Se mnou ve studiu je filmový tvůrce a režisér Tomáš Hodan. 24. března, to máme zrovna dnes, 24. března roku 1913, zahynuli Hanč a Vrbata. Vy dneska budete u Mohily, film Poslední závod je v kinech. Co máte rád na horách, Tomáš? Hmm, Ježíš Mary, asi úplně všechno, jsem nečekal takovou otázku, mě se vždycky ptají první otázka, jak vás napadlo udělat film Hančovi s Vrbatou, no. ale co, co mám rád na horách, nevím, já mám, jednou se někde říkal, že já mám rád ty výstupy mimo tu komfortní zónu, tak mě tak baví nějak jako zkoumat ty hranice, kam člověk může dojít, já to mám hlavně teda jako v tom běhání, Nejsem úplně takový ten typický horal, že bych spal v záhrabech, to jako by ne, ale třeba jednou jsem běžel taky jako 100 kilometrový závod přes Tatry, tak to mě jako bavilo, že se člověk tak jako utkává jako s tou přírodou, tak to mám rád. Hmm. No a v takovýchhle chvílích možná spíš než s přírodou no. se člověk utkává sám ze sebou. No jasně, to je téma toho filmu. Že. No, co jste o sobě zjistil? No, že člověk ty hranice určitě má vlastně docela jako, jako, daleko, že si toho třeba není vědomý, že když se s někým člověk baví, že nevím, běžel maraton a někdo řekne, ježíš, to já bych nikdy neúběh tak já říkám jako úběh akorát, bys na to musel chvíli trénovat a ne, nejít do toho s tím, že to neuběhnu. To je jako když jsme se byli s Davidem Venclem, což je světový rekordman v plavání pod ledem a taky iceman a otužilec, tak ten nás vlastně š, cvičil jako s hercema v otužování, jako kvůli tomu natáčení posledního závodu a když jsme šli poprvé jako do ledové vody někde v Krušných horách, že nám tam fakt vysekal díru jako do ledu sekerou a řekl tak jako tak vzhůru. vzhůru vleste tam. A já jsem byl poprvý, já jsem nikdy se jako ne, ne, neotužoval a on říkal, hele, musíš tam vlíz s pocitem, že to bude skvělý. Jo, nesmíš tam líst s pocitem, že ti bude zima a že tam jako nechceš. Musíš si prostě říct, já tam chci a bude mě to bavit a bude to skvělý. A říkal, a první půl minutu budeš hrozně trpět, ale musíš překonat tu půl minutu a pak to začne být dobrý. A fakt to je pravda. Fakt tam člověk vleze do té ledové vody, jako nenapadlo by ho, že to, že to někdy udělá a musí vydržet aspoň tu půl minutu a pak už začne prostě nastupovat hmm. ta euforie trošku. No. no. a co máte rád na horách? <kým> uh, Ježíš Maria, já myslím, že jsem na to odpověděl, nebo neodpověděl. No, no úplně ne, protože vy jste vlastně mluvil o tom, hmm. že, že, člověk v té přírodě nějakým způsobem vyzývá sám sebe. Hmm. Ale to je, pořád, to, to je pořád vaše věc a ne vlastně to, v čem se pohybujete. Jo. nebo takhle, já mám asi jako hory určitě radši než takový ty současné horský střediska, s tím už jsem jako skončil dávno s nějakým jako lyžováním na, na, svazích nebo i ze snowboardem vlastně už. Takže já ty hory mám spojený s tím, že to je prostě nějaký fyzický výkon a že to je výlet a že prostě člověk jde od někud někam a tak jako v souladu V s tou přírodou a, a zároveň se s ní tak jako utkává, takže mě na tom asi baví nějaký ten jako fyzický výkon a to, že, a, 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 a že je člověk jako v přírodě, že pro mě určitě je to jako lepší, než ležet týden u moře, to si neumím představit. Režisér filmu Poslední závod Tomáš Hodan je se mnou ve studiu. Původně jsem chtěl udělat horský film o přežití, mm -hmm. řekl jste, takže něco, co by se Hanče a vrbaty vůbec netýkalo? Ne, to ne, ale že já jsem to myslel tak, že kým, pů, vlastně původní myšlenka, tak mě zaujal ten závod a ta, jako to, jak se ty lidi míjejí v té mlze a jde tam jako o ty minuty a tak nemůžou se najít a jde o to přežití, tak to byla vlastně původní myšlenka, ale potom, jak jsem začal studovat ty historické prameny, tak se mi tam začala dostávat ta postava toho Emericha Ráta, Němce, který z toho příběhu byl vymazán, protože se nehodil příběh hrdiného Němce, který zachraňoval Čecha do toho národního narrativu, který se pak začal tvořit. Takže nakonec ten film má i takový jako ten společenský jako potex a vypovídá to něco o tom 20. století dokonce, se mi tam pak dostala linka starého Emericha ráta v 50. letech, ale myslel jsem to tak, že původní myšlenka byl ten survival film, což je žánr, který já mám docela rád a mm -hmm. myslím, že se tady moc nedělá ale nakonec mi to tak jako nabobtnalo na i do, do toho společenského přesahu. No. <laughs> Jedna z těch úvodních scén mm. je moment, kdy už starý Emery Rát, kterého Oldřich Kaiser, přibíhá na boudu, kde bude topit, kde bude topičem a běží bos. To má nějaký reálný základ, vidíte? To má reálný základ v tom, že existuje fotka Emericha Ráta, jak někdy ve svých ještě 70 letech běží Běchovice, který dal tuším pod hodinu a běží je boss. A já jsem pak nějak jako, a on opravdu víme, že byl průkopník snad jako všeho, včetně vegetariánství, který tou dobou se opravdu nepraktikovalo běžně. A já jsem pak si nějak čet, že by se mi vlastně líbilo, kdyby běžel bos na těch horách, kdyby to tím začínalo, že se na tam střídají ty špičky těch liží Bohumila Hanča, a bosé nohy Ráta. A, a načet jsem si něco o tom běhání ve snihu, že se to skutečně jako praktikovalo. že jsou lidi, kteří to vysloveně jako mají jako, jako koníček, tak jsem to Emerichovi Rátovi tam dal. <sík> Zkoušel jste to? E, neskoušel. Ani po ani ožhavých po uhlíkách jsem nikdy nechodil. <sík> mluvil jste s někým, kdo by si Emericha Ráta pamatoval? Ano, mluvil jsem s, s panem Josefem Erlebachem, což je jaký krkonožský pamětník a ten měl vlastně navet na tu myšlenku té linky těch 50. let, protože on, on mi říkal, že to Emricha Ráta zažil jako malý kluk, když trén, trénovali na luční boudě a on tam dělal to pičem, že si je tam pak večer jako, a někdo jim říkal, kluci, ten jel s Hančem tu 50. už tenkrát to pro ty malý kluky byla legenda a, a Emerich rád jim vyprávěl večer někde ve, u sebe v kamerlíku, jak to bylo a on mi říkal, a jemu se tam točila deska a na tý znělo něco italsky. A to mě vlastně navedlo na tu myšlenku, protože jsem viděl, že Emerych Chrá v roce 1960 měl jet do Říma na Olympiádu, kam byl pozvaný jako čestný host a komunisti už ho tam nepustili samozřejmě, protože ten režim se s ním opravdu jako ne, nemazal po té válce. A já jsem dlouho nemohl přijít na to, jak ten příběh toho starého Americha Ráta vyprávět, i když mě hodně jako lidí tak sunulo tím směrem, ať to zkusíme v retrospektivě. Já jsem se tomu bránil, protože si myslím, že to věc, je věc, která v tom českém filmu je jako nadužívaná a dělá se to vždycky. Když se to vyprávět nějaký prostě příběh z minulý doby, tak si starý pán se do křesla jako vypráví. A já jsem nějak furt s tím nebyl jako smířený, ale tady ta jako najednou ta situace, jak jako 75 letý chlap prostě se jako opakuje italštinou a věří tomu, že pojede na kole, jako na do Říma, tak to mě jako začalo fascinovat a byl to pro mě klíč k té postavě toho Emericha Ráta. Rád byl na olympiádě za Rakousko-Uhersko za za Čechy i za Němce. No já teď nevím, jestli byl za Čechy na olympiádě. to myslím, že ne, ale jako je, je pravda, že on reprezentoval jak Rakousko-Hersko, tak Německo, tak Čechy. To je, to je pravda. A za Čechy vím, že nastoupil uh, na mistrovství Evropy v hokeji. A bylo to čistě jenom kvůli tomu, že prostě těch Čechů přijelo málo a aby mohli hrát, tak mezi sebe vzali ráta, který ho znali z Prahy, protože spolu brusili na letní. Takže to opravdu na to, jak ten člověk pak byl stíhaný za tu svoji národnost, tak tady to přesně definuje to jeho povahu. Jemu fakt šlo o to, že chtěl jako sportovat a bylo mu jako jedno za koho a byl nad těma těma nacionálníma půdkama. Oldřich Kaiser ve filmu hraje toho starého Emericha ráta už jakéhosi smířeného s poměrně velkým životním nadhledem. A tak si říkám, jak mu asi muselo být, když ve filmu Synové hor, kam se jeho postava jaksi ideologicky nehodila, hrál v komparzu. No, to je, to, na to jsem taky jako Oni ho tak namaskovali, aby nebyl poznat. A ale vy, já... díval jste se, který to je? já to vím, tady, to je, to takový lesník, on se tam objeví vlastně na začátku, když Hanč s Vrbatou sjíždí z toho prvního závodu, tak on je tam nějak zdravý, má takovou hůla taky plnovou, nebyl moc poznat a pak tam sedí, myslím, když hraje Ochotnický divadlo, tak je tam, tak je tam v publiku. A já si myslím, že Emery rád měl opravdu asi hrozně šťastnou jako povahu a jako obrovský životní nadhled, protože když si vezmeme, co se mu všechno jako potom stalo, když mu komunisti prostě sebrali krám, strčili ho na rok do vězení za propagaci amerického způsobu života, což dneska zní úplně šíleně, tenkrát na to byl paragraf, pak mu umřela žena, dělal meta, že musel rozprodávat všechny ty své trofy, aby se užil, protože komunistům vyměřil nějaký ten úplně nejmenší důchod, co šel, nějakých 360 korun nebo kolik to bylo. Tak za tohle všechno, co on opravdu dostal jako za facky, tak existují jeho fotky ještě, jak prostě v indiánském oblečení chodí na, na Silvestra blahopřát lidem a má takový jako úsměv a vlastně na něm není jako moc vidět, že by, že by byl jako zničený. Hmm. Jo, to jako je, je, to, je to obdivuhodná postava. Dneska je 24. března a 24. března roku 1913 se běžel pro Hanče a Vrbatu poslední závod. Režisér filmu Poslední závod Tomáš Hodan je se mnou ve studiu. Bohumilu Hančovi se dva měsíce tuším, po jeho smrti narodil syn Bohumil. Přímá větev příbuzenstva tedy existuje. Mluvil jste s někým? Mluvil jsem s pravnukem Bohumila Hanče, s Alešem Hančem. A ten mi půjčil i originální deníky svého pradědy, takže to byl jeden z mála vlastně studijních materiálů. Ony... A byly to tréninkové deníky nebo deníky? Ne ne, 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 byly to, byly to vyslovené deníky, ale zajímavé je, že jak tam opravdu byla velká ta vlastenecká myšlenka, tak oni z 90% to jsou vlastně básničky, jako který on si opisoval z časopisu, protože tenkrát byla vzácnost, že prostě někdo dones nějaký ten jako český časopis a asi to v těch krkonoších kolovalo z ruky do ruky, protože to nebylo jako dneska, kdy se toho válej všude hromady takže on si vlastně opisoval básničky a jsou tam jenom asi tři kapitoly, kdy píše o sobě. Tam jakože píše, jak byl na vojně, pak nějaký problémy s holkama tam popisuje. A zajímavý třeba je, že na to, že to byl opravdu chudý tkalec a, a zedník, tak mělo opravdu krásnou češtinu a hrozně hezký písmo. Jakože vidět, že tenkrát opravdu to vlastenectví pro ty lidi znamenalo nějaká práce, jakože se snažili na sobě prostě pracovat. Vlastenectví v tom filmu vašem vnímám, stejně jako jsem zavnímala nějakou takovou tu komunitu eh, lidí z hor nebo nějak, nějakých, řekněme, krkonošských horalů. Já tomu říkám krkonoše sobě. Jak vypadaly krkonoše sobě? ve filmu Tomáše Dana, Kdo vám pomá pomáhal? Třeba z těch místních, kteří věděli, že to nedělají ani pro vás, ani pro sebe, ale pro ten kraj. No, spousta lidí vlastně první, komu já jsem se uzval, když jsem dostal vůbec myšlenku ten film dělat, tak byl doktor Luštinec z Krkonožského muzea v Lemnici. Tak ten byl vlastně první, který mi tak jako poskytl hodně těch dobových materiálů, protože o tom vyšly dvě vlastně dvoje noviny po té smrti, kde vzpomínali i ty závodníci na to, jak to bylo. Takže první, co mě se podařilo zrekonstruovat, byl ten závod. Ten jsem opravdu měl minutu po minutě, jsem si udělal tu časovou osu. Tak on je tam zrekonstruovaný v podstatě ne úplně jedna ku jedné, ale docela to tam běží. V podstatě skoro jedna, jedna, jedna ku jedné, no, protože on se vyšetřoval, druhý den si nesahali pořadatelé, takže o tom jsou jako detailní záznamy. No. A pak nám pomáhal hodně samozřejmě ale sou je taková krkonožská legenda tre, trenér a tak učitel, já, ne? on je učitel trenér a já tomu říkám písmák v takým, jako no, Na smysl. to se ptám. No, právě. on právě hodně jako, hodně publikuje a a sbírá různé věci a opravdu je to takový znalec jako té historie toho lyžování asi jako jeden z největších, takže ten mi radili s dobovou terminologií pak nám někdo pomáhal vybrat písničku českou o krkonoších, která v tom filmu zazní. Vlastně těch lidí se na tom podělo hodně. Pak ještě e, historik Petr Koura, který hodně dělá 20. století, tak mi pak radil i s tou linkou těch 50. let a hodně se zabývá česko-německým vztahama. Teď v ústí nad Labem udělal výstavu čeští Němci nebo naši Němci, mm -hmm. teď si ne, ne, nejsem jistý. Co Mirek Pivnička? A a samozřejmě Mirek Pivnička ten, ten vyráběl lyže, hrál ve filmu. A, a, taky radil. No. Já jsem se tak jako radil opravdu, s kým, to, s kým, to, šlo, tak my jsme na to měli spoustu času, kde jsme dlouho nemohli se na peníze, tak jsme se aspoň tak radili. No. Svezl jste se na těch dřevěných lyžích? Jo, jo, když jsme byli poprvé s Krištofem Hátkem, když jsme byli právě za Mirkem Pivničkou, poprvé to zkusit, jestli to vůbec jako půjde. to Hárek dokonce na poprý udělal telemark, tak tam jsem si říkal, že to asi jako půjde. Vážně? Jo, jako, že první úplně... oblouk a telemark. No, úplně jako ne nevím, jestli byl úplně první oblouk, ale bylo to ten první den, kdy jsme na tom jako stáli. Uh -huh. Tak jsme se do toho v obuli všichni s producentem, aby jsme věděli jako do čeho jdem, takže, takže své snu. Kdo se vám to tam tak šíleně vymlátil? na těch lyžích. Někdo to má natočené na Jo, jo, na to, bylo, to bylo, to tam se vymlátili skoro všichni, kde to jsme točili záběry, kluci si z kopce, ono to bylo strašně namrzlý, jo, to fakt nešlo skoro jako, jako ustát. Pro posluchače řeknu, že nemají hrany ty lyže. Nema, ne, nemají hrany a vlastně kluci i říkali, že jako na rovině se to jezdilo docela jako dobře, ale jakmile to bylo z kopce a hrozně záleží na té kvalitě toho sněhu, To je prostě, jakmile to bylo rozbředlý, tak to klukům skoro nejelo, jakmile to zmrzlo, tak to jelo víc, než by potřebovali. A, a, hezky se tam vymáscedl dobrý. No, ten opravdu, jak se do toho pouští jako po hlavě, tak ten předved pád, že když jsme to večer pouštili s alpinistům na brádlerkách, tak se divili, že to přežilo. Um, covidově prázdné hory vám loni touhle dobou ale docela pomohly. No, paradoxně, jakoby, jo, ne, to blbý takhle říkat, protože ten covid asi spoustě lidem opravdu jako hrozně uškodil, ale nám teda paradoxně jako pomohl. no, tam se hrálo o to, já jsem ležel na, na medvědích boudách asi po pěti natáčecích dnech a vědělo se, že ta vláda něco udělá. Já jsem byl úplně opravdu jako v nervu, měl jsem zakázáno sám sobě číst zprávy, protože jediný, co mohla ta vláda udělat ještě jako zpřísně, tak bylo, že buď zavře okresy, anebo zakáže práci. A kdyby zakázala práci, tak my jsme museli to natáčení ukončit a už bychom to asi nedali dohromady, protože by nám rostal sníh. Ale vláda naštěstí pro nás zavřela ty okresy, takže my jsme mohli v práci pokračovat a do toho jsme měli prázdný hřebeny. Ještě se na malou chviličku zdržíme u filmu Poslední závod, který má dneska premiéru. Když jsem se rozhlédla okem kamery po krkonoších, tak jsem na známých místech neviděla některé věci. Zmizely některé sjezdovky a asi ještě spousta dalších věcí, které vadí v krajině a v té době nebyly. Vygumovali jste je? No jasně, to jsme museli. Naštěstí dneska už ta technika je tak pokročilá, že to není zas tak velký jako problém ty sjezdovky vymazat. Ale něco jsme tak jako zalesňovali, měnili jsme střechy, podařilo se nám podařilo se nám udělat hezký povrch na boudě u sněžných jam, která objemově jako podobná, ale je na ní spousta satelitů, protože slouží jako vysílač, dneska má červenou střechu, tak yes, tu, tu, jsme dokázali udělat dobovou. A asi taky největší trik v tom... Jak na... jste Lapskou boudu, jak jste oživili? A Lapskou, Takovou tu starou. Lapskou boudu jsme oživili, no, tu jsme prostě normálně udělali a zase zasadili prostě do té krajiny, kde původně stála, vymazali jsme tu, tu novou Lapskou boudu, která stojí o kus teda vedle, to se nám podařilo podle nějakých fotografií jako zrekonstruovat, že ona byla blíž u toho vodopádu Lapskýho, takže tam jsme ji zasadili a, a je tam, no, oživili jsme starou Lapskou boudu. Těšíte se dneska do Krkono? Těším, samozřejmě. Detek k mohyle Hanče a Vrbaty, co se tam bude dít? Dneska je tam, protože to, to výročí té tragédie se zároveň stalo dnem horské služby, takže chodí horská služba a lidi ze, z Jelenického spolku. Tak se, tak se scházejí u mohly, takže se tam pojedeme tak jako po, poklonit a zapálit svíčku a potom nazujeme běžky s naším hereckým ansáblem a přes Lapsku a Martinovku se přesuneme na Medvědí Boudy, kde máme, kde se slezou všichni naši kamarádi z Krkonoš, který nám pomáhali s natáčením a, a pustíme jim ten film. Jde s vámi v rámci rekonvalescence Eva Samkova? Uh, nevím. Vaše, myslím, vaše myslím, že ne, Marek, Marek jede, Adamčík, ale Eva myslím, že ne, já nevím, myslím, si už může Jako chodí normálně, viděli jsme se na premiéře, ale nevím, jestli už může na liže. Jaké to bude ukázat těm místním, to, co jste vytvořili? No, tak to je vždycky samozřejmě také největší jako, největší zkouška, no, pro mě teda jako větší než nějak, nějaký kritici. Ale tak uvidíme, no, tak já myslím, že jsme ten film dělali jako po, poctivě a dali jsme do toho, co jsme mohli, tak jako, ne, jako nebojím se. To ne, těším se vlastně. Nechcete natočit film jenom o Emerichu Rátovi? Ten, no, ten osud je skutečně neuvěřitelný. No to je věc, kterou my i některý lidi říkali během těch příprav, jako jestli to nechceme udělat jako o tom Rátovi a on ten film nakonec je dost o tom Rátovi, tam prostě se ukazuje teďka mi přítelkyně ukazá nějakou kritiku, kde si někdo jako stěžuje, že tam je málo toho vrbaty, takže to je taky, že se nikdy nezavděčíte všem, protože my jsme vlastně, ten náš film je daleko víc o Hančovi a Rátovi, než o Hančovi a vrbatovi, což zase někoho naštve, takže se člověk nemůže zavděčit úplně všem a určitě Merichrát je figura, která by si zasloužila film, nevím jestli to není spíš na nějakou televizní minisérii, mm -hmm. protože v na to všechno jako do toho filmu to je byla jako pře přehlídka jeho jako úspěchů a a pádu. a pádu a věcí co jako dělal. Ale určitě by to potřebovalo jiný rozpočet. No. My jsme bojovali s nějakými penězma, takže my jsme vlastně se nemohli takhle úplně rozmáhnout A plus, jak jsem říkal, pro mě prvotní motivace byla ten závod. A stejně i kdyby jsme dělali film o Americhu Rátovi, tak ten závod je opravdu jako zásadní. Takže já myslím, že nakonec se nám podařilo do té hodiny 40, jak ten film trvá, toho vměstnat jako docela dost. Takže diváci uvidějí, jak ten závod, jako jak to prostě sportovní drama, tak je tam prostě ten osud toho jedince v tom 20. století. Vy jste říkal, že se dneska půjdete poklonit k mohyle Hanče a Vrbaty, ta je na Zlatém návrší. Čemu přesně se tam půjdete poklonit? No poklonit se památce Hanče a Vrbaty a pro nás teda už i toho, už i toho ráta, no. To je pro, pro nás vlastně už v tom, já doufám, že se jako tím filmem podaří, že, že se do toho příběhu vrátí, protože on by tam normálně, normálně jako byl, že jo? protože on je vlastně největší hrdina toho příběhu, se dá říct, protože on toho Hanče táhl na zádech a sám u toho málem umřel a pokusil se ho zachránit a dal do té záchrany úplně úplně všechno, takže normálně by v tom příběhu prostě jako byl, ale hold se nehodil, hrdiný Němec, který zachraňoval Čecha. Uh, Radek píše, film z 50. let s Hercibekem uh -huh. a Valou byl na tu dobu takový částečně nekomunistický. Byl pro vás v něčem inspirativní? Hmm, nevím, jestli úplně inspirativní, ale souhlasím s tím, takhle, ten film jako je ideologicky zatížený už jenom tím, že tam je prostě vymazaná ta postava toho Ráta. Ale jako souhlasím jako v tom, že o tom jsem se bavil i s panem Lukešem který říkal, že opravdu v těch 50. letech tenhle ten film jako byl zjevení. Jakože asi v, tý, jako v tom návalu těch ideologických věcí o tom, jak se někde budujou jako podniky a jak nadšení lidé nosí snopy slámy a auto zpívají v modrých košilích, tak takovýhle film asi opravdu v těch 50. letech jako musel být zjevením. To, mm -hmm. to jako chápu. Dana Kratochvílová je průvodkyně Prahou a píše osobnost Emericha Ráta se jsem objevila někdy v roce 2004, když dostal cenu Fairplay a tak dále. A jenom vám chci poděkovat, protože říká, vždycky ho zmiňuji, když procházím zmíněnou pasáží, tedy hmm. Rátovou. Lidé ho bohužel vůbec neznají a jsou překvapeni. Jsem ráda, že film alespoň trochu zaplní tu prázdnou díru, která tady zůstala. Děkuji, Kateřina Kratochvílová. Tomáš Hodan je nejen režisér filmu Poslední závod, který má dneska premiéru v kyně, je to také dokumentarista, muž, který jí vlastně i jako kameraman se podíval do Bosny, do Hercegoviny, do Afganistánu, jestli se nepletu. A někdy v roce 2004 nebo 2006 jste natočil film půl čtvrté, a to jste byl na západě Ukrajiny. Co vás na tom západě tak fascinovalo? No, tenkrát to bylo opravdu ještě hodně jako starý svět, ta zakarpatská Ukrajina, který byl taky opravdu jako olbrachtovský pohádkovej a nám přišlo, já jsem to dělal s kolegou Štěpánem Honem, s fotografem, a nás nějak vlastně, jak ty lidi prostě tam žijou v souladu vlastně s tou přírodou a jsou tam takový docela jako šťastní, i když jsou chudí, no. Tak jako nechtěli jsme to úplně zase romantizovat takovým těm západňáckým jako, jako stylem, ale vlastně nám jako přišlo hezký, jak tam ty lidi žijou, tak jsme to pokoušeli se v takovém ten film jak jako liricko-melancholický se dá říct o tom odcházejícím starém světě, tak proto jsme to natočili. Um. – jak se vás teď dotklo to, co se děje? No samozřejmě... Tak právě v návaznosti, já nevím, jestli tam máte ještě nějaké vazby. Sam, samozřejmě dotklo, my jsme volali i těm lidem, u kterých jsme jako to, točili, že kdyby potřebovali jako jakoliv jako pomoc, takže jsme, jsme připraveni jim pomoc. A musím říct, že vlastně, když jsme tam tak jako odjížděli, my jsme točili ně, několikrát, opravdu jsme tam byli hodněkrát, takže jsme jako říkali, a už se tam, už se tam dral ten západní svět, že už tam jako začaly být nový benzínky a tak jsme říkali, jo, tak my jsme ještě tady chytli opravdu takovou tu jako poetiku a teď se, se a ob, mysleli jsme si, že to objeví turist, turisti, protože tam jsou hezký hory, takže tam opravdu z toho jako turistická destinace za chvíli což zase na druhou stranu jsme těm lidem samozřejmě přáli, že si budou moc normálně třeba jako, jako vydělat a začít jako podnikat a mysleli jsme spíš, že se, to, že se to vydá spíš tím západním směrem, ale to, že tam prostě naběhne nějaký psychopata a začne, jako je tam střílet, to jsme asi nečekali tou dobou. No. Hmm. Uh... Co vás zavedlo do, do, Bosny, Hercegoviny a vlastně do těch válečných oblastí? Byl jste i v Angole, jestli se nepletu? V Angole, v Afganistánu, v Azerbajdžánu, jsem byl v Sýrii, jsem dokonce ještě tenkrát byl. To jako by... kameraman. Jako, ka, jako kameraman a, a, částečně jako režisér a bylo to taková doba, kdy jsme nějak s, s Markem Vítkem a s fotografem s Michalem Novotným jsme se nějak někde jako potkali a oni mě tak vzali mezi sebe a začali mě vozit do těch válek, tak já jsem neměl co jiného dělat, tak jsem jezdil s nima. No. To je takhle jednoduché? Jo, jo, tohle to bylo nějaký takový jako jednoduchý, my jsme se opravdu potkali někde jako v hospodě a já jsem nějak byl bez práce a oni zrovna někam jeli, tak mě vzali sebou a od té doby jsem jezdil s nima, trvalo to asi nějaký, já nevím, tři, 4 roky jsme takhle jezdili po těchto těch místech. Co jste si z těch míst přivezl? Uh, nějaký šátky jsem vždycky přivezl, ty jsem ro rozdal různým kamarádkám a asi a, a nějaký zážitky no. <laughs> no ne, víte, že na šátky se neptám <laughs> ne, že? Ne, tak je to určitě jako, já, a já, musím říct, že já jsem nikdy nechtěl být dokumentarista, jo? to mě to tak jako, já jsem natočil ten film o té Ukrajině, to jsem jako chtěl. No, a to byl docela oceňovaný film v té době. No, tak on byl takovej zároveň oceňovaný a zároveň tenkrát se hodně točili ty dokumenty jakoby jinak, takže byl zároveň jako hodně odmítaný tou dokumentaristickou obcí, že třeba jako to nechtěli pustit hlavě na festivalu, protože takhle se dokumenty nedělají, takže mm -hmm. on byl takový jako, že vlastně lidi to mě docela rádi a ty, ty dokumentaristi zase mocné, takže já jsem se nikdy necítil, že bych jako patřil úplně do takový tý dokumentární jako, jako party, ale byla to prostě práce, ke který se člověk snadněji dostal, než tomu hranému filmu, je to prostě levnější, vyrábí se toho víc, takže jsem takhle jako leta dělal dokumentaristu, i když ne úplně z přesvědčení, ale dneska, když se na to zpětně podívám, tak si myslím, že to mělo tu hodnotu v tom, že opravdu člověk jako, na, jako nasával jako ten, ten, život a každý to prostředí mu ně, ně, něco jako přineslo, jo? takže dneska z toho třeba můžu v té hrané tvorbě čerpat, takže určitě se to takhle mělo stát. A vrátíte se k dokumentu, co je vlastně dal v plán? Nevím, nevím vůbec a... Vy jste si viděl takový ranec, že teď nemusíte... Ne, měc. na, naopak, na já, já, jsem, já jsem v takových dluzích, že teď musím začít dělat nějakou komerci, abych se z toho dostal, takže teď mám nabídku na nějaký seriál, že bych měl psát tak to má být snad nějak normálně zaplacený, tak do toho se musím vrhnout, až mi skončí tady te, ten premiérový kolotoč a námě na ty nahraný filmy a samozřejmě jako mám, jako mám jich docela dost, ale já vždycky říkám, jako když, se mě ptají, co bude dalšího, tak já vždycky říkám, to nezáleží na mě, já nejsem producent, že jako to záleží to, jako co mi kde jako povolej, schválej a k čemu mě pustí. No? Hmm. A producenty bylo těžké přesvědčit, aby šli do posledního závodu? Uh, nebylo, já jsem s producentem s Ondrou Beránkem, což je zároveň kamaráta dělá spolu už dlouho, dělal právě se mnou i ten film Půl čtvrté, na tom jsme se vlastně jako, jako, potkali a já jsem přišel s tím nápadem jako na ten, na ten příběh, já jsem tenkrát čet, to bylo fakt v roce 2013, čili je to dneska 9 let a tenkrát se o tom psalo, protože bylo to stoleté výročí, tak já jsem si to někde přečet, dostal se nápad, že bych z toho chtěl udělat film, donesem to Ondrovi a pak jsme si jeli podívat na ty, na ty hřebeny, který myslím, že on moc neznal. A já jsem mu říkal, že to chci dělat jako tady, že to je prostě ta, jako to, to v čem to má smysl, opravdu to natočit na těch, na těch místech. A i když z producentského hlediska je to strašný jakoby risk a myslím si, že má málo kdo by do toho šel, tak Ondra řekl, že do toho půjde a pak jsme těch devět let se to snažili nějak tak prostě sunout k té realizaci. Hmm. A ta místa, že se ještě vracím do posledního závodu, kde vlastně odchází nebo zradí srdce Bohumil Hanče, to je na tom místě, kde se to skutečně. Ne, no, nakonec. Jako my jsme teda samozřejmě nešli úplně po těch místech, protože když jste kolem té lapské boudy, tak tam úplně ne, ne, jako ne, ne, nepoznáte, u jakýho jste jako stromečku, ale musím říct, že. Z zrovna ten Hančův kolaps a to, jako ho Emerich rád zachraňuje, jsme dělali opravdu na tom zlatém návrší, vlastně kousek od té dnešní mohyly, protože tam to je tak hezky fouká, že to je opravdu ten jako vrchol jako to hřebenu, takže tam je vlastně nejlepší vítr, tak jsme se vydali do toho nejhoršího, co nám hřebeny nabídly tou dobou. No, já znám filmaře, kteří se modlí, aby měli krásné počasí. Um, my jsme se modlili, aby bylo hnusně, no. protože my jsme na začátku měli hezky, když jsme byli na těch medvědích boudách, kde jsme točili takový jako záběr ještě ne z toho závodu, ale takový tréninky a tam bylo hezky a my jsme říkali, no tak snad se to skazí, no. Pak jsme vyjeli na tu Lapskou a tam mlhá vítr, hnusně, nebylo vidět, jak jsme říkali, skvělí. <laughs> Je to poměrně náročná věc vzdorovat mrazu, větru, všem těmhle věcem, jak si poradili, i když měli výcvik v těch vypjatých cenách, když jsem koukala, že ta kamera se poměrně dlouho přibližuje k ležícímu Krištofu Hádkovi na zemi a tak dále. A asi nebyli moc oblečení. No, no, nebyly. Tak zrovna myslím si, že pro Krištofa, že třeba Marek Adamčík tam má opravdu sen, kdy toho Krištofa tahá na zádech, takže to bylo náročné jako fyzicky opravdu prostě naložit se jako člověka na zádech záda a níst jako ve, sněhu, kde se boříte do půlky stehen. Ale když to v tom zase náročný v tom, že vlastně hrál toho, skolabovaného hanče, který prostě leží jako tváří ve sněhu. Když dokonce říká, že mu opravdu zmrznul ten trojklaný nerv jako v té tváři a že nebyl schopný jako pohnout pusou, takže měli to nároční kluci, každý z jiného hlediska a, a, a štáb taky. No. Jedno, jednou nám zamrzla kamera, jinak ta technika docela držela. A plus musím říct, že my jsme měli teda v obrovskou výhodu v tom, že jsme se na to jako připravovali. Jako, že jsme i s kameramanem jezdili hodně jako na oblídky, prostě jsme se tam spolu několikrát jako prošli. Jezdil s náma právě i Krištof, jednou jsme tam vzali i jako Marka, který ho tam zkoušel nosat na, na zádech v tom sněhu ještě rok před natáčením. Takže jako všichni, a my jsme těm hercům vždycky při tom castingu říkali, jako že to bude drsný, že tam fakt bude zima, že, že toho budou mít plný zuby, že tam budou lítat v košilích a ať si jako rozmysle, jestli do toho chtějí, takže my jsme nikomu nelhali, takže naštěstí uh, všichni věděli, do čeho jdou. A byl někdo, kdo by si to rozmyslel? Hmm, myslím, že ne. Myslím, že ne. Že, nakon... že třeba Jaroslav Plesl není úplně atletický ne, typ. Ne, Jaroslav Plesl není úplně atletický typ, taky s ním máme spoustu vtipných historek, ale kvůli tady tomu filmu, to mám dokonce konce povoleno vyprávět, že byl v tělocvičně. Což myslím, že byl poprvý a, a naposled dokonce, když ho tam jednou našel v nějakým hypoglykemickém záchvatu. <laughs> Ale Jarda skutečně není sportovní typ, ale říkal, že ten scénář ho natolik zaujal, že prostě u toho chtěl být. Takže vlastně nakonec hraje průkopníka sportu Josefa Resslera Ořovského. Ořovského. Tomáš Hodan ve studiu dneska má premiéru film Poslední závod. Jsem ráda, že jsme o tom mohli mluvit. Tak děkuju. Přeju krásný vejšlap k, model, k Hanče a Vrbaty a ať se film líbí. Děkujem. Děkujem za pozvání. Lucie Výborná od mikrofonu přeje dobrý den. Ať se vám dnes daří.